je tady nějaký publikum. Galerie Alfa 1 a Johnny první vystoupení v finále. Je tady nějaký publikum, udělí to jako svého. To se mi líbí, jak jedete, to je vidět, že tancujete a že to máte rádi, že to je váš život. Pojďte podpořit další vystupující. Oni podpoří zase vás. Johnny. Startovní číslo 16. Mít jako ty lidi z bulváru, dostat se mezi ně, dát si s nima čáru. Chtěl bych mít škváru, být s nima v báru a až do rána pařit piňakoládu. Jeden, jeden, co mi dálže, pojďte udělat atmosféru taky trošku, pojďte. Zatáčí, ani vojna nezaponí sama koláči, asi každému.